Do vašeho musíš navigovat pouze. Pojď ke mně, ke mně. Ne, to můžeš jít za ním, můžeš mu to vzít. Můžeš za něm, on ti to dá. Ale nesmíš se ho dotýkat. A když ho navigovat, musí se brát 6 A kostek. napravo. 6 ty ti může dávat a potom, když bude 6, tak ty mu je vrátíš a on musí udělat pyramidu. Nesmíš se držet. Nevoď ho, jo? Nevoď ho. Nahoru, dolů. Ještě dopředu. Ještě napravo. Zastav se. Žáhni doprava. Stůj. Ještě kousíček, no. Nazpátek. No, tady. Doprava, jdi. Doprava, jdi. Můžu? Teď běž. Ještě. Postav pyramidu. 3. Tady už mu nedat, jo? Teďkon běž doprava. Teď zastav se. Doleva. No, A nahoru. Stop. Můžete podívat dál, jo? Šáhni. Doprava, to je kráva. Doleva. No. Ještě víc doleva. A teďkon dolů. Dobře, jo, tohle beru. A můžeš si ho odvízt zpátky. Ještě víc dolů. Tady už si ho doveď. Nalevo. No. Všichni zduchny a připraví a na duchnu jde Nebraska. Tam se jen podívat, Tak, doveď Aničku tady k tomu papíru a dej tužku do ruky a ukaž, kde je papír, jo? Bude malovat. Tak, taky. Jo, tady je ještě Ondrovi, kde je papír a dej mu do ruky tady je tužku. papír. Kde je? Tady. Jo, tady. A co mám dělat? Tady je papír. Tak, dej mu do ruky tužku, takže bude malovat, jo? A co? Hele, a musí namalovat tohle, jo? A musí tam být tohle a tohle. Takže jen to teďka. Řekněte, co mají namalovat a musíte je navíst, jo? To bude těžší. Takže nejdřív začne dveřma. Nebo obrys. Ještě tady Ne, trochu doprava ještě. Běž, rovně teď. A běž. Skrčený, ještě, pořádně. Na zem to bylo. A jdi. Dobrý. No a ty si musíš jít zvednout. Doleva. No, jo. Ne. No takhle, jo, běž. No a ukazujte ruce, to je docela dobrý takhle. Teď doprava. Ne, ne úplně. Takhle. Jak máš úhel těch rukou? Doprava. No, ne, moc. Takhle, jo. Doprava, teď pořádně. No, jo. No, jo. A furt běž v pohodě, tak? A už si můžeš stoupnout. Nebo ne, zůstaň na kolenou. Zůstaň na kolenou a jdi. A trochu doleva. A jdi, rychle. Doprava trochu. Tady, doleva, tolik ne. Postavte se. Rychle. Ne, takhle. To je jedno. Doleva trochu. Rovně. Doprava. Nemůžu se držet. Ne, doleva. No, tedy 3 sekundy. Rychle. Dopředu. No to není překlad, to je pravou a levou. Říká doprava. Ať máš úplně vlevo. O 90 stupňů doleva. Takhle? No, teď rovně. Ty si podlezla pod tou palavou. No a rovně, Furt rovně. Ještě řekni, že to není pravda. Doprava. To ona neví teď. Doprava. Jsme na stvořidlech. Doleva. Takže máš 6 sekund. A rovně. Doleva. Rovně. Nevím. Tady spustíte, tady stop. Dobrý, já jsem tam viděl muž. Stop. Tak, jedna dvojice k tomuhle stolečku a druhá k druhému stolečku. Tak, dejte jim do ruky tu tužku a ukažte jim, kde je papír, jo? Budou malovat. Tak, super. Hele, podívejte se na mě, musí namalovat tohle, jo? Musí tam být tohle a tohle. Pak vám teprve stupně čas. Můžete jim říct, co malují? Řekneme, že se začíná, tak si jdeme a rozeběhnete se tam, ale dávajte bacha, jo, oni nevidí, aby nezapomřete, ale na tom stanovišti už nesmíte. Vy běžíte k umývárně, je tam Tomáš s Ondrou. Startuje se, ještě ne, všichni sedíte na duchně, 4 lidi mají, vy máte 2, vy máte 2 zavázaný. Kolik jich má mít? 6.
doleva. Ještě doleva. Stůj. A teď smakej ještě trošku doleva. A teď ještě trošku dopředu. Doleva. A teď Jo, bálo, tak pro ně musíš jít. Jdi pro něj. Nejmladší ke sportáků, nejstarší na louku, střední k umývání. Ještě seď, jo, ještě seď. Šátky sundáte, až když řekneme stop. Takže připravit ke startu, pozor,